Letní prázdninové měsíce patří každoročně na Šrámkově statku v Pileticích pátečním hudebním produkcím a koncertům. Ani letos tomu není jinak a příjemné prostředí památkově chráněného areálu se vzácnými dřevěnými stavbami k návštěvě doslova vybízí. Posledním červencovým koncertem nadchla své příznivce country skupina z Hradce Králové s názvem Country Dohoda. Koncerty ale samozřejmě pokračují i během měsíce srpna. Těšit se můžete například 4. srpna na folkové legendy Slávka Janouška a Luboše Vondráka, nebo 18. srpna na Dixielandovou skupinu na doraz z Hradce Králové.